To bude otrava. 14 dní koukat z okna. A kleje. Bez proudu. Naštěstí je tu Barbora. Slečna Tarebová ti dovolila, aby si ji nazýval křestním jménem? Nebuď labuť. Mám jí v merku. Jsem netušil, že se zajímáš o dvacítky. Ty jsi na ně trochu starý, brachu. Vsaď se, že dokonce teď...